Dobrý den, milí televizní diváci. Tady je Svaxa Haxa Galaxa TV. Dnes jsme se s naší televizní kamerou byli podívat na dětském táboře ve Stříbrnici na jejich skvělém programu. Tady vidíte malou část. Jauajs! A takže to je bunkr. Takže to je bunkr, no. Já jsem to věděl. Fuj. To je jenom maskování. Maskování. To je kosmická loď a vypadá jak bunkr. Oh, to nikdo nepozná. To je bunkr. To je nějaká budova. To se prostě dělal do hlavy. Chaloupko, budko, kdo v tobě přebývá? To tak nevypadá. Ty tam nevypadá. Ne, mám nohy. Tam nohy. Moje brýle, tak jsme nevypadali. Se neruší další, kteří ještě neví, co se vůbec děje. Aby jsme jim nevzali uspravedlnost. Kamile, to je falešné. Ale bude si tak juje. To jsi? Nikdo. A já mě to... Čilo, ksaký. Tady je strop, takže ať se nebouchne. Ale jsi to máš, počkej, až ti Peťa podáří. Tam jsou schody. A mají pořád poslepu? Jo. Zakopnu. Počkej se. Tam je nějak sáček nebo co? Co?
obrovské štěstí, že jste... Já mám teď asi zvětšila, já mám jenom jednačku začala.